O Velikonocích v roce 1913 při lyžařském závodě na 50 kilometrů zahynuli v těchto místech dva blízcí kamarádi. Bohumil Hanč a Václav Vrbata. Nad jejich hroby promluvil Jan Buchar, starosta krkonošského spolku Sky. Patřiv na dálná místa hrůzného pro nás doposud tajemného dramatu, jenž minulé pondělí ve výšinách krkonošských započal a jenž dnes tak truchlivě končí, nabyli jsme smutného přesvědčení, že i krásná příroda našich hor dovede býti ukrutná. Ta smutná událost je dodnes opředená tajemstvím. A kde je tajemství, tam se rodí legenda. Nikdo neví, jak to tenkrát o velikonočním pondělí bylo. Co všechno a jak se přihodilo. Nejen proto, že od té doby uplynulo jedno století. Tohle je důležitá postava příběhu. Emerich Rath. Poslední člověk, který viděl Hanče živého. O 40 let později byl o této události natočen hraný film Synové hor. Rath si v něm zahrál epizodní roli Hajného. Vyhrál! Zase první, pane Lenz! Píša pro tebe. Při natáčení však fungoval jako odborný poradce, aby vše bylo co nejblíže pravdě. Pak ovšem prohlásil, stejně bylo všechno jinak. Jak? Je to tragédie, která se odehrála na hřebenech Krkonoš při mistrovském závodu v běhu na 50 kilometrů, který se odehrával 24. března 1913. Účast šesti borců, kteří byli velmi zkušení, kteří do závodu nastoupili. Byli to jedni z nejlepších lyžařů té doby. Hory si s nimi udělali v podstatě, co chtěli, protože to počasí se změnilo během malé chvilinky. Ten závod vnímám pouze z historie a tak, jak byl popsán, a beru ho tak, jak byl, a myslím si, že v další době se asi nic nového neobjeví. Tragédie Bohumila Hanče je, abych tak řekl, a já bych byl nerad, aby to vyznělo jako fráze zapsána pořád v srdcích zdejších lidí, ale ona zároveň pro nás je stále tím mementem. Nesmíme zapomenout, že od toho se začíná tedy zdokonalovat organizace závodů. Odtamtud stopujeme ty první krůčky k horské službě. I pro nás to historicky má skutečně to memento, protože určitým způsobem je to v té dlouhé historii zaznamenáno jako takový ten prvotní pomoc jednoho člověka druhému i za cenu toho, že v tom počasí si musel být vědom, že nasazuje vlastně svůj život na pomoc svému kamarádovi. Proto se horská služba také tohoto tématu nebo této tragédie určitým způsobem drží. Bohumil Hanč, hrabačovský zedník a tkadlec, ale také nejslavnější český lyžař své doby. Chlouba českého krkonošského spolku Sky v Jilemnici. Říkali mu mistr sněhu, nebo také mistr lyžař. Čím víc se prokousávám tou pozůstalostí Bohumila Hanče, ona je skromná, tak mě je Hanč sympatičtější. Dochovaly se jeho dopisy, dochoval se jeho deník a ten svědčí o jeho veliké citlivosti. Svědčí o tom, že to byl člověk nesporně skromný a že velice miloval svůj domov, ale že měl taky hluboký vztah ke svým blízkým. Takže já Hanče vidím jako člověka, který byl cílevědomý, který se dokázal velmi dobře starat o svou rodinu. A on měl jednu věc, která nám dneska bohužel často chybí, že si uvědomoval, že on tady na světě je proto, aby po něm něco zůstalo. Babička s dědou, kteří bydleli nedaleko odsud, tak měli v kuchyni velký obraz pradědy. Potom tam měli také fotky pradědy s jeho vítěznými cenami a také velký obraz krajiny, který praděda vyhrál na závodech. Podle fotek, které jsem viděl, tak praděda byl vysoký, urostlý
A i podle svědectví, která jsou například z kurzu v Novém Městě na Moravě, tak tam právě ty účastníci píšou, že to byl prostě statný člověk. A co mě asi nejvíce zaujalo, tak byla jeho vlastnost, a to taková nezměrná až nadlidská silná vůle, která ho na druhou stranu teda přivedla až k jeho smrti. My nevíme docela přesně, kde se Hans Vrbatou poprvé setkali, ale traduje se, že to bylo ve zdejším evangelickém sboru a oni si tam tak říkajíc padli do oka. Já si myslím, že to bylo z mnoho důvodů. Nejenom tedy to evangelické přesvědčení, které bych nepodceňoval samozřejmě, ale samozřejmě tam hrálo roli, že oni byli téměř stejně staří, dělili je pouze jediný rok. Oni měli stejné sportovní zájmy, ale měli taky rádi se otočili za pěkným děvčetem, takže my si musíme představovat, že oni spolu opravdu někde docela asi dováděli, ale zároveň oni velmi pozorně sledovali svoje úspěchy, zejména tedy Vrbata, úspěchy Hančovi, ale zase Vrbata nebyl tak úplně bezvýznamný člověk, protože on byl zvolen místonáčelníkem Mříčenského Sokola, co svědčí o tom, že při své mládí tedy musel dosahovat slušných výsledků. Václav Vrbata žil ve vsi Mříčná, kousek od Jilemnice. Živil se stejně jako jeho kamarád Hanč tkalcovstvím. Závodníci jsou povinni dostaviti se na Labskou boudu v neděli 23. března a podstoupiti lékařskou prohlídku. Start bude proveden v pondělí ráno. Dráha bude obsazena lyžaři kontrolujícími. Trať jest zcela vyznačená tyčemi. Každý ze závodníků startuje na vlastní odpovědnost. Byl to první závod, který se jel takzvaně na prostou rychlost. To znamená, že závodníci závodili od startu až do konce a byli startováni v intervalu. Když to předešlé závody na 50 km vždycky se jeli společně prvních 30 až 40 km a teprve v závěrečných 10 km závodili. 50 km trať je výjimečná především svojí délkou. Záludnost je v tom, že třeba, aby ten závodník jel velmi rychle, ale přitom správně rozložil síly. V mé éře se stávalo, že třeba v posledních 5 kilometrech několik závodníků, jak se říkalo, ruplo, a přestože jeli velmi dobře, tak najednou se propadli o několik minut a o spoustu míst dozadu. Takže ta největší záludnost je v tom, rozložit síly zavčasu a správně občerstvovat. Trať závodní vede od Labské boudy na Martinovku. Pak sedlem mezi Šišákem a Mužskými kameny na Sněžné jámy. Pokračuje kolem Violíku a Tvarožníku na Novosleskou boudu. Poté se stáčí na boudu Voseckou, zpátky kol Violíku směrem k Harachovým kamenům a na Labskou boudu. Tento okruh čeká závodníky dvakrát. A pak ještě tento zkrácený kruh až k cíli na Mísečky. To bude právě 50 kilometrů. Je to jedno z nejnebezpečnějších míst v Krkonoších, jednak to je hřebenová partie, kde se velmi často mění počasí. Z druhé okolí Labské boudy, tedy Labská louka, je velká náhorní planina, kde převážnou většinu zimy fouká vítr, je to exponované vůči severozápadnímu větru, což je nejčastější proudění. A další věc, že obě náhorní planiny největší, které v Krkonoších jsou, jak Labská louka, tak Bílá louka v okolí Luční boudy, končí poměrně strmými zlomy do ledovcových karů, které mají výšku 150 až 200 metrů, takže tam hrozí při zabloudění i nebezpečí pádu. Ráno o neděli velikonoční jsou již závodníci na Labské boudě. Jeden však chybí. Hanč. Mistr lyžař se dvou předcházejících ročníků tohoto závodu neúčastnil. Teď se ženou Jaroslavou navíc čekají potomka. Hanč ale běžet chce. Říká i sám sebe o tom přesvědčuje, že už opravdu naposledy. Což byl problém potom pro prababičku, jeho manželku, a která si na to vlastně hodně stěžovala a také ho nechtěla už na ty závody, na ten jeho poslední závod pustit, jakoby měla předtuchu, že se něco špatného stane.
V neděli večer Hanč na Labskou boudu přece jen z Hrabačova přišel. Startovní listina tak měla 6 jmen. Závodníci pro čísla. Weistauer, 20. Nejmladší účastník Hančův kolega z jelemnického ski klubu. Scheiner, 21. Závodník Českého spolku pro zimní sporty Praha. Pan Joachim Bartl, 23. Německý lyžař z Polubného, jeden z favoritů závodu. Dále tu byli Karel Jarolímek, Scheinerův kolega z Pražského spolku a Emerich Rád, pražský Němec a Hančův kamarád. Účast dvou Němců dodala podniku punc mezinárodního závodu, což se později někdy prezentovalo jako vlastenecké soupeření Čechů s Němci. My víme, že tedy německé spolky bojkotovaly účast svých závodníků na českých závodech, ale vedle toho tady byla také celá řada Němců i Čechů na druhé straně, protože i nacionalismus proniknul do těch českých řad, to je samozřejmě, kteří si přáli spolupráci. A myslím si, že tenhle závod je toho dokladem, protože tam vedle sebe startovali jak Češi a Němci, a jen tak mimochodem tedy Emerich Rád, pražský Němec, velmi přátelský a i přítel Bohumila Hanče tam musel dokonce startovat pod pseudonymem, to myslím dokresluje velice dobře situaci, ale zároveň to vyjadřuje, že se tam sešli lidé, kteří rozhodně k tomu nacionalismu měli dál. Praděda bojoval za český národ, za to, aby se zlepšily podmínky českého národa a chtěl proto udělat maximum. A právě co se týká toho tragického závodu, tak už před tím závodem prohlašoval, že dokonce jednu větu, že raději zemře, než aby zvítězil Němec. Vůbec není prokázané, jestli to Hanš doopravdy řekl, ale pokud by něco takového řekl, tak ono je to tak asi jako když dneska někdo jede na olympiádu a řeknu, na to radši zahynu, než bych potom přišel. Připravte se! Pozor! Je krátce po 7. Za krásného jarního počasí vyběhli závodníci na trať na lehko oblečení, pouze v košilích. Závod má hned od začátku ostré tempo. Až po sněžné jámy jsou rozdíly nepatrné. První přibíhá Hanš v 7.54, za ním v těsném odstupu Weistauer, Jarolímek, Bartl, dále Rád a Scheiner. Poté se pole závodníků protahuje. U Vosecké boudy je první Jarolímek. Pak ho předbíhá Bartl, ten vede až k Violíku. Tady odstupuje jako první ze závodu Rád. Mezitím Hanš, který předtím sjel z trasy, ztrátu dohnal. Předbíhá i Bartla. Už se před něj nikdo nedostane. U Labské boudy je první s velkým náskokem. Přijel však nečekaně brzy. Chtěl se napít čaje, ale ten nebyl ještě uvařen. Hanš čekat nemůže. Běží dál. Jeden z přítomných píše z Labské boudy. V 8:30 přinesl severovýchodní vítr drobný, ale hustý déšť, který se mění ve šlehavé krupkovité kapky. Déšť přechází ve sněhovou vánici, vítr se zdvíhá. Počasí na horách je nevyzpytatelné v tom směru, že se velmi rychle mění. Může dojít ke kolísání teplota, to nejen v zimě, ale i v letním období. Nejnebezpečnější je špatná viditelnost a silný vítr. Začínalo se při nějakých plus 8 stupních a dodnes nevíme, při kolika stupních se končilo, ale víme, že v některých těch místech, které ta teplota byla hluboko a hluboko pod nulou, ale navíc panovala obrovská hřebenová vánice. Kdo takovou vánici nezažil na hřebenech, tak vůbec neumí si představit, co to znamená, protože něco podobného tady v Podhůří nikdy nezažijeme. Taková vánice vás dokáže srazit na kolena. Podobný průšvih a podobné počasí jsem zažil jednou na jaře. Byli jsme na jarním soustředí na Labské boudě a já jsem byl na mísečkách a věděl jsem, že musím dojít za svýma svěřencema na Labskou boudu. Telefon nešel, byla tam paní provozní z Labské boudy, tak jsme se domluvili. Půjčili jsme si lano nebo provaz, přivázali jsme si kolem pasu tak, aby to nám to dalo od tyče k tyči a šli jsme od tyče k tyči. Když jeden došel k tyči, tak cuknul za provaz a ten druhý za ním přišel. Byly takový poryvy větru tady na tom vrcholu, že když přišel poryv, tak jsme museli jít na čtyři, na ruce i na nohy, protože by nás to porazilo. A v tomhletom
vlastně, abych tak řekl, obecně klimatu se odehrával to obrovské drama, kdy postupně všichni závodníci vzdávali a Hanč, který byl fyzicky neobyčejně zdatný, se snažil za každou cenu vytrvat. A kde je v té době Václav Vrbata? Co o něm víme? Podle svědectví jeho mladšího bratra vstal ráno v 5 hodin a vydal se ke Krkonoši podpořit při závodě kamaráda Hanče. Na své skoro 30-kilometrové cestě měl v úmyslu se ještě někde zastavit a rozdat pozvánky na sokolské šibřinky. Více zpráv o něm není. No já osobně bych teda řekl, že Vrbata přišel od Míseček. No, to já si myslím taky, že jo. A je taky ještě spekulace, jak dlouho ten Vrbata tady čekal v tom počasí. No, jasně. Že nikdo neví, jak jsem brzo dorazil a jak se tady dlouho zdržoval na vršku. Jestli čekal na místě, anebo jestli byla náhoda, že se potkali. Hanč už míří od Vosecké boudy k Violíku. Netuší, že všichni ostatní vzdali a že zůstal na trati sám. Rozhodující okamžik nadcházejícího dramatu se blíží. To bylo druhý kolo, že jo? Když oni ho tadyhle na něj volali u Violíku, ať se zastaví. To bylo v 11.52. Začíná 113 minut, ve kterých se odehraje něco, o čem se lze jen dohadovat. No já si myslím, že přijel teda od Violíku a že jel teda na Harachovy kameny a doufám, že z Harachových kamenů přímo sem, ale těžko říct, jestli to trefím. No, mimo současnou cestu. Takže tady v tom prostoru nahoře, kde určitě byl ten vítr největší, kde bylo nejhorší pošaci jako vždycky, tady někde na něj musel čekat jeho kamarád Vrbata. Já si myslím, že jsou dvě místa, kde se mohli jako víceméně potkat někde teďka v prostoru ty mohyly, kde stojíme, případně mohli potkat na ty křižovatce kousek dřív. Mezi Harachovýma kamenama a vrškem tady, že jo? Tak pravděpodobně. To... No. A myslíte, že ještě pak jeli spolu, nebo? No, určitě spolu nejeli, přestože Vrbata měl taky lyže, že jo? No. Tak já si myslím, že mu akorát dal ten kabát, rukavice a čepici a to bylo asi tak všechno, protože Hanč podle těch údajů se snažil prostě pospíchat, že jo. A když si říkám, že mu tohle to dal, tak ten pak asi musel mířit co nejrychleji možná dolů, ne? Někam dolů na Mísečky, aby šel z té sloty pryč. Tak oni tvrdili, že na Mísečkách bylo hezky, že už to bylo pěkný počasí relativně. Takže. O čem spolu mluvili, jak se na celou věc dívali, to je opravdu, opravdu velmi obtížné. Je docela možné, že se tam dohadovali, že třeba Vrbata přemlouvala, ať s ním jede na Mísečky a tak dál. Je možné, že se to vyvíjelo úplně jinak, ale to skutečně my už se nikdy nedozvíme. Ty podmínky byly tak dramatické a tak drastické, že Hanč nakonec tedy byl velmi vyčerpaný, vyjel do Kleče a neměl dostatek sil, aby si vyprostil ty lyže z té Kleče. A Vrbata potom, když šel zpátky, tak tady ho asi přemohla slavost, vichr. A zima. Tohle, tak to taky na nich namrzalo, tak asi určitě. Ale ty spekulace, jak jsou z ty doby, tak jako, že Vrbata taky zabloudil a sešel z ty vyznačené turistické cesty. To už jsou všechno asi dohady taky. A teď ono to je možný, když jsem, že tady nebyla mohyla, nebyla tady Vrbatka, tady byla bílá holá pláň a v tom se orientuji, když fouká, tady fouká furt. Těch teorií, co se stalo v těch 2 hodinách na Zlatém návrší, kdy vlastně se měli potkat praděda s Vrbatou, tak si myslím, že je několik. Je to i popisované, ale myslím si, že pravdu dneska už ví jenom Bůh. Vlapská bouda 13.00. Všichni už jsou zde v bezpečí, kromě Hanče. 13.15. Rád, Jarolímek a Fischer jdou Hanče hledat. Každý se vydává jiným směrem. 13.45. Emerich Rád nachází vysíleného Hanče. Ten má na sobě cizí kabát. Jak se ukáže později, je to kabát Václava Vrbaty, který mu jej dal, aby ho uchránil před zimou. Rád sundává Hančovi lyže a pokouší se jej dovléct do bezpečí. Ovšem, on asi po 500 metrech viděl, že nemá dostatek sil, aby Hanče, který byl mohutný a navíc už téměř bez vámí dotáhnul až do Lapské boudy. A tak ho tam položil zády k větru a nepředstavitelným tempem potom letěl doslova na Lapskou
Pražskou boudu, kde jenom oznámil polohu Hančou a vyčerpáním se zhroutil. 14.30. Záchranná skupina se z Labské vydává pro Hanče. 15.10. Labská bouda. Hanč přes veškerou pomoc umírá na selhání srdce z vyčerpání. Vrbata, přestože byl vynikající znalec Krkonoš té bouři, začal bloudit a bloudil v jakési spirále a bylo neuvěřitelné, že on narazil na ty lyže Bohumila Hanče. A tam samozřejmě si uvědomil, že se něco muselo stát. Zřejmě možná i čekal, že Hanč se za chviličku vrátí, no ale mezi tím tedy promrznul a tam zřejmě sklesnul a tam ho také po několika hodinách našli už zcela zmrzlého. A vrbatu našli tady teda podle té mapky. Všechno, co bylo řečeno, bylo napsáno a už to nejde změnit. Nikdo potom snad ani netouží, aby to bylo jinak. Určitě asi není podstatné, jestli to bylo o 100 metrů dál nebo blíž, ale de facto skutečně to, že jeden druhý mu pomohl a bohužel za to zaplatil svým životem. Po první světové válce začíná jezdit do hor stále více lyžařů, z nichž mnozí podceňují jejich odvrácenou tvář. Pomoc místních dobrovolných hasičů už nestačí. Na podzim roku 1934 vzniká v Krkonoších samostatný záchranný sbor. O několik měsíců později tu však během jediné noci zahyne 6 lidí. Proto je 12. května 1935 ustavena jednotná organizace horské služby. Jejími zakladateli jsou přímí svědci tragédie na Zlatém návrší. To jsme měli na rukávech našitý takhle na bílém pásku. Tenhle ten odznak byl připevněný na tom pásku a tím jsme se jako tím jako to nás každý pozná tímhletím, že jinak nějaký odznaky jiný neměli. No to jsme měli zvoří brašny, že tam byl ten obvazový balíček, nějaký ten obinadlo, zkrátka ta nejrychlejší první pomoc, co tam je. Zásadní asi je, co vozíme sebou, to je tenhle ten kufr, tam je veškerý zdravotnický vybavení a částečně i diagnostický vybavení, který používáme, protože v poslední době jezdíme jako jakýsi předvoj zdravotní záchranné služby. A tyhle ty lahvičky, jodová tinktura, hofmannské kapky, koňak. Ambuvak, odsávačka. Kyslíková lahev, tlaková kyslíková lahev, redukční ventil. Obvazy, vata, prkenka na zlomeniny. Tonometr tady je uskladněný, pulzní oximetr, takže my jsme schopni v podstatě na místě zjistit, v jakém se nachází člověk stavu, konstatovat jeho zdravotní stav. Když už bylo potřeba, tak se brali nosítka, dvě deky, kapesní hodinky. Když bylo to třeba v noci, tak jsme dostali taky baterie. V baťozích je připraveno všechno, co potřebuje záchranné družstvo v terénu, to znamená stoupací železa, cepíny, zateplovací balíčky, pokud jedeme pro podchlazeného, tak samozřejmě musíme mít i tento materiál sebou. A je to připraveno tak, aby každý, kdo přišel, nebo každé to družstvo, které přijde, tak ten batoh sundalo z háčku a bez jakékoliv kontroly. A v tom je důležité právě spoléhat na ty své předchůdce, že to všechno dali dohromady, že to je všechno usušené, že je to všechno připravené na další zásah. Tak ten batoh vezme a pokračuje dál do terénu. Když to bylo nějak v terénu, tak jsme se museli nějak dorozumívat, protože vysílačky jako teď taky to tenkrát nebylo, tak to byly jenom pišťalky. Museli jsme na sebe pískat. Mnohé se za 100 let na horách změnilo. Jen příroda zůstává nevyzpytatelná. A tak nadále tu bude mít roli odvaha, ale i štěstí a náhoda. Dnes by ta akce určitě probíhala podobně, nicméně byla by podstatně rychlejší, protože komunikační možnosti, které dneska jsou, tak v té době samozřejmě nebyly. Máme vysílačky, fungují mobilní telefony, čili jednak by se ta informace dostala podstatně dřív záchranářům. Dostali bychom sem větší množství lidí, dostali bychom je sem také poměrně rychle, protože máme daleko lepší transportní techniku, ale metodika té akce, co se týká pátrání, tak by byla v podstatě stejná. A
Hančovi soupeři z jeho posledního závodu měli před sebou ještě dlouhý život. Někteří z nich neprávě jednoduchý. Bohumil Hanč však zemřel v pouhých 26 letech. Stejně mladý byl i Václav Vrbata. Drama, které se odehrálo na Zlatém návrší o Velikonocích roku 1913, je příběhem o hodnotách, které jsou důležité nejen v horách.